Lidi by tam jsou dalšího videa. Dneska to bude první video, nebo možná buď to první díl, anebo rovnou je, bude to celý díl, ale to bude jenom takový video, kde je takový chlap, dělal takovou videoru, se naštval, ale najednou začíná mátit, no, to bude. Takže doufám, že se vám bude video líbit a si to užijte. Tady už jsme. A tohle je přesně ono. Bye. A jo, vlastně tohle nepovídá. Jo, to. Tady to miluju. A vždycky jsem dělal takový papírek. Tady je lidi ten zloděj, počkej, svítí, ne, teď konem, že už svítět, škoda, že to nemá svítět. A tak asi možná to bude první video. Jako si sněž, se nepřesil. Teďko my se sněme, ha, ha, ha. Jo, tak jsou děse. A vlastně můj zvuk. To je krásno. Tak jsem trochu dal zvuku. A jdem do puse. Lidi, jak to mohlo přijít. Je ten poslední nožík. Jo, nevíme. O ten poslední. Jenom můžu hodit ten poslední. A konečně. A poslední. Nice. To jsme ho dobře trfili. Napříš ten kluk ho mě dobře trfil. A že mě klidu hraje. Next. Jo, jsem tady spolu. Jo, tu baterku mu si může ukrát. To je jediný ven. Počkám, že jde po kabel. Jdem to hotel. Kde to vidí ten lidi? A pokud ten nějak najedu. Hraje. Myslím, že jde ta baterka. Ta baterka nejde. Ale to nějak pomalí lidi. Oh shit. Ten dělá pár zvuky. Už jde na hlavě, tak to už jsi zhoršil. To je krása. Oh. Hošku, sedni si takovou normálně. Potichu, tak já nestrčím. Jo, promiň. Oh shit. To je klasika, lidi. Čus! Tak docela tu velkou. Čekra! Ty jo. Tak next. Ty se chtěl, ale... Ale to možná... Možná to bude poslední díl. Možná bude, to nebude první. Takže tady nebudou dva díly, jenom na tebe jeden. Jo, koupí se tam. Jo. Když ho najednou dám do pytle. A když se dostala na petu, tak to je had. Hm.
Kuda. Tu kope. Aha, budu mlátit místo kope. Tak mu skočil příliš na hlavu. No, tak příliš kopem do hlavy. Jsem zvědavej. Ty jo, tak to je kouk a on dá takový dospělýho člověka. To gratuluju. A teď je takové malé dítě, ale ona se už umí prát s tolikma věcma, které ho může zabít. Vidíte, jak je najednou naštvaný ten chlapeček. Tak. Že to... Zrovna máme 4 věci ještě, tam zbývají ještě. Koukně se, co tam je. A kvárku, já to vidím. No, co to je? No, tak to už nevím. No, já nevím, nevím anglicky. Teď komu ukazuje save. A to bude granát. Takže máme 4. Fajn. Takže půjde to. No, počkej, tohle už jsem dával. A právě, když jsem zkusil tak ten šroubovák. No, lidi, bych to příště tady ukončil, ale těch dalších 5 dílů bych pak pohledu dělat. Protože pak by se to tam... Uteč a kam a dělej rychle. No, ano, tak. Je to jo, chyba uměl utíkat. A to bude. Takže... To bude už asi konec, lidi, takže to je vše. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, já se poručím. Mějte se a čau a zase někdy se uvidíme.